letos je to 19. sezona, vlastně začínáme 19. května a to velkou taneční party 90. let, kde vystoupí Snap, Brooklyn Bones a nebo hvězda Kate Ryan, která je poprvé v České republice a moc se sem těší. Jinak končíme až 5., 6., 7. října, kdy vlastně bude blokti probíhat vinobraní, jak na hradě Loket, tak i pod hradí, což znamená v amfiteátru, kde můžou lidi vlastně ochutnat malé i velké vinařství. Letos to vypadá na nějakých 30 až 40 vinařství, takže si myslím, že tady bude docela dost co ochutnávat. A mezi tím je třídenní program. Takové velké věci, které tady budou, tak budou dvě oslavy jakoby narozenin těch kapel, s tím, že Jethro Tull budou slavit 50 let a Čechomor 30 let. Obě zahrajou vlastně výběr svých nejlepších písní, takže na to se můžou diváci těšit taky. Takové speciální věci, které jsou už připravené, tak je Nabucco, opera Giuseppe Verdi, a potom je tady velký koncert maďarských cymbálových ďáblů. Je to 63 muzikantů tady na tom pódiu za mnou a budou hrát všechny světové hity vážné muziky. Takže na to se lidi můžou taky těšit. Jinak je to nejdelší sezona, která kdy tady v Lochti byla, skoro 5 měsíců a je tady 27 akcí od dechovky až po metal.